No a pohled z estakády mezi Přerovem a Předmostím směrem k západu. Nějaký ten provoz se tady samozřejmě projevuje. Tady zrovna vidíme kolonu osobních vozidel. No a přejdeme tady o kousek dál a vidíme tady už Přerov směrem k Velké Dlážce. Obchodní řetězec Lidl. V pozadí směrem k východu je vidět Žebračka. Vedle toho vysokého stromu vpravo. No a tady ještě pohled na trať směrem na Lipník.